Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LG číslo 1022 do Pražské regionu ze stanice Přemyšl Lůvny příjezdem 6 hodin 37 minut bude o 130 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1022 operating by RegioJet from Tunisia Lubny arriving at 06:37 is delayed by 130 minutes. The delay may change